Tak a teď už teda pojďme na program Culture Moves Europe. Jak už jsem řekl, je to program, který podporuje individuální mobilitu, to znamená mobilitu kulturních manažerů, pracovníků, tvůrců, umělců a tak dále, prostě těch z vás, kteří se pohybujete v umění a v kultuře. Má celkem široký záměr, v podstatě jakýkoliv obor si představíte, tak do něj spadá s výjimkou kinematografie, audiovize. To znamená, pokud se pohybujete v této oblasti, tak Culture Moves Europe pro vás není. Důležité je uvést, že do programu spadají země, které jsou účastní Kreativní Evropy. Je to přibližně 40 zemí, to znamená země Evropské unie a další země, které do programu přistupují, to znamená země třeba i tak, řekněme, exotické jako Tunisko nebo na východě Gruzie. Účelem vaší cesty, vaší mobility, nebo řekněme rezidence, pobytu, těch účelů opět může být celá řada. Vy můžete vyjet za účelem jakéhosi objevování, to znamená pro inspiraci, můžete vyjet jako tvůrce, můžete vyjet tvořit, můžete vyjet za účelem vzdělávání se, můžete se různě propojovat, networkovat, stínovat někoho zkušenějšího v zahraničí a tak dále a tak podobně. Meze vaší představivosti se nekladou. Co je důležité a podmínkou tohoto programu je, že musíte mít v zahraničí partnera. Tím partnerem by měla být nějaká zkušená, respektovaná, ať už organizace, anebo dokonce tím partnerem může být i jednotlivec. To znamená, můžete mít nějakého zkušeného partnera, respektovanou osobu v tom kterém oboru. V případě té žádosti potom si vybíráte ze dvou priorit, z těch, které jsem zmínil, a s těmi potom v té vaší žádosti pracujete. Na co tedy vlastně můžete tu podporu dostat? Je to především cestovné, potom dostáváte příspěvek, který tady na tom slajdu vidíte pod označením diety, ale je to fixní příspěvek ve výši 85 eur na den. Ten můžete vy potom následně použít v podstatě na cokoliv potřebujete v rámci vašeho pobytu, od ubytování přes výdaje na stravu až po třeba výdaje za nějaký materiál, v případě třeba, že jste výtvarník a tak podobně. Pokud cestujete takzvaně zeleně, to znamená například vlakem, ale i autem, nebo na kole, i takové byly případy, tak můžete dostat v případě, že cestujete do určité vzdálenosti. Ty vzdálenosti najdete potom ve výzvě podrobně rozepsané, tak můžete dostat příspěvek na zelenou dopravu. Můžete v případě, že jste handicapováni, můžete dostat příspěvek jakožto pro cestující nebo pro tvůrce a manažery se sníženými podmínkami a můžete dostat třeba příspěvek na děti. Ten se vztahuje vlastně na oba případy, to znamená i na ten případ, kdy byste eventuálně chtěli, aby vaše děti jeli s vámi, anebo zůstanou doma, tak i v tomto případě, že zůstanou doma, můžete ten příspěvek dostat. Délka pobytu pro jednotlivce je 67 dnů. V případě skupin 2 až 5 osob je ta doba zkrácená. Jedná se o 1 až 3 týdny. Důležité ještě k té podmínce jednoho partnera je skutečnost, že se musí jednat o jednu destinaci, to znamená, že vyjedete například do Berlína a měla by vlastně většina toho vašeho pobytu na těch vašich aktivit se odehrávat skutečně na tom jednom místě. Pokud v té vaší žádosti, v vašem záměru si dobře zdůvodníte, proč
Třeba potřebujete sem tam vyjet i někam jinam nebo spolupracovat s někým v rámci třeba tohoto případu Německa, tak samozřejmě je to možné, ale skutečně gro toho projektu a gro časově toho vašeho pobytu by mělo proběhnout v té jedné konkrétní destinaci, jak jsem zmínil příkladově Berlín. Důležité je uvést, že mobilita musí být nepřerušovaná, to znamená, že vyjedete, strávíte pobyt v destinaci v tom kterém místě a zase přijedete nazpátek, nemůžete třeba odjet na týden, potom se na týden vrátit do Prahy nebo do České republiky a vyjet třeba na zbytek vaší rezidence. Tak to není možné. Důležité při plánování žádosti je mít na paměti tu administrativu, která je s vyhodnocováním žádostí spojená a myslet na to, že váš projekt byste si měli plánovat tak, aby začal nejméně 4 měsíce od konce měsíce, v němž tu vaši žádost podáte. Žádosti se mohou podávat průběžně, s tím, že finální uzávěrka je, jak vidíte i na tomto slajdu, i na těch ostatních, 30. dubna příštího roku. Žádosti jsou tedy vyhodnocovány na průběžné bázi, to znamená, že všechny podané žádosti na konci toho, kterého měsíce se seberou, vyhodnotí a následně výsledky jsou oznámeny žadatelům. Tady na tom slajdu vidíte tedy ještě podrobněji rozepsané ty sumy a potom vlastně výplatu jednotlivých těch částí grantu, tak jak jsou vypláceny během toho vašeho celého pobytu, respektive až po jeho schválení té závěrečné zprávy a tak dále. Velice stručně, jenom abyste měli představu, žádosti se hodnotí, nacházíme tam 5 hodnotících kritérií: relevantnost projektu, relevantnost mobility, kvalita přípravy, dlouhodobý dopad projektu a udržitelnost. Aby vaše žádost nepropadla úplně sítem dolů, tak musíte v rámci hodnocení nasbírat minimálně 10 bodů. Já se nechci pouštět do hloubky a mluvit konkrétně o těch kritériích. Můžeme se o nich popovídat později, pokud nám vystačí čas. Já si myslím, že by měl, ale v tomto bodě jenom takto stručně. Jak se žádost podává? Žádost se podává elektronicky, v angličtině, v online prostředí Goethe institutu, nebo Goethe institut je ta organizace, která vysoutěžila velký grant Culture Moves Europe u Evropské komise a Goethe institut celý program Culture Moves Europe manažuje, administruje. Je to ta organizace, se kterou vy uzavíráte smlouvu, se kterou následně komunikujete a se kterou tedy vstupujete do blízkého kontaktu. Vidíte přehled toho, co žádost má obsahovat, samozřejmě váš životopis, umělecké portfolio. Důležitým prvkem, tím momentem, velmi důležitým dokumentem je ten e-mail nebo dopis, takový zvací dopis, který dokazujete, že máte toho zahraničního partnera, který vás zve ke spolupráci, který garantuje to, že to, co napíšete do té žádosti, skutečně proběhne. V tom dopise by měl být už nějaký časový harmonogram vašeho projektu, vaše role v něm, role toho partnera, role v případě třeba jednotlivých jeho pracovníků té organizace. Mělo by to být tedy velmi jakési stručné představení toho projektu. A potom už v žádosti přikládáte další takové ty tradiční dokumenty typu doklad totožnosti, doklad o vašem trvalém pobytu a případně pokud žádáte o nějaké ty bonusy navíc v podobě třeba příspěvku na
zelenou mobilitu nebo děti, tak dokládáte to, že třeba skutečně nějaké děti máte. Výsledky vaší žádosti můžete očekávat přibližně 2 měsíce po jejím podání, respektive tedy od konce toho měsíce, v němž žádost podáte. Pokud byste chtěli hledat více informací, tak máte několik příležitostí. Samozřejmě se můžete v prvé řadě podívat na web Evropské komise, můžete sledovat sociální sítě, které jsou s Culture Moves Europe spojené, je jich celá řada, tak jak už je dneska standardem. A co je velice praktická záležitost, tak je takzvaný question time, což jsou online setkání vás jako potenciálních žadatelů o grant právě s pracovníky Goethe institutu, kteří jsou vám k dispozici pro vaše případné dotazy nebo nebo pokud máte třeba nějaké nejasnosti při psaní žádosti, tak můžete využít tuto příležitost. Další takovou praktickou záležitostí je Grantees Handbook. Ten už se ale týká potom těch z vás, kteří grant dostanou. A můžete také Goethe institut kontaktovat s vašimi dotazy prostřednictvím e-mailu a komunikovat tedy s jejich pracovníky přímo. A v neposlední řadě, jak už jsem zmínil na začátku, můžete kontaktovat nás, Českou kancelář Kreativní Evropy. Můžete mi zavolat, ozvat se e-mailem, popřípadě se u nás zastavit v kanceláři na adrese Nekázanka 16 a můžeme se podívat na vaše případné dotazy nebo případně i v nějaké omezené podobě i na tu vaši konkrétní žádost. Tak, to bylo pro úvod letem světem obecné podmínky Culture Moves Europe. Pokud byste měli nějaké dotazy teď, tak pojďme se na ně podívat. Vidím, že v chatu něco je, tak poprosím Petru, jestli by je mohla přečíst, protože to jsou dotazy. Týkalo se to pouze toho, jestli bude záznam z webináře. Žádný další dotaz zatím nemáme. Fajn, tak jdeme dále a já předám slovo Goše, která bude hovořit anglicky. Pokud byste měli nějaké dotazy a měli byste jazykové problémy, tak samozřejmě položte váš dotaz v češtině a my ho přetlumočíme do angličtiny a budeme komunikovat takto. Tak, Gosha, the floor is yours. Thank you for joining us and go on. Thanks. Thanks, Vic. Hello, everybody. So I'm very happy to be able to talk with you today. And I will not make a usual presentation. Vic already introduced all the criteria, but I will make reference to many of the aspects that he spoke about. First of all, I will tell you where to find information and how to use the information, even though Vic already started speaking about this point. Then I will tell you what I think is a good project. And then the last point, how to increase your chances to get selected. Because of course you may have a good project, but still not be selected. So starting with the simple thing, the call is your Bible. The call text is your Bible. Or you print it, or you read it online, and all answers will be there. So whatever question you may have, this is your guide. It's very important to understand the rules and objectives, but also the intention. Sometimes we think we understood, but this is why you have webinars like this. You have also the Friday info sessions, as Vic already mentioned, but also because there you can ask directly a question to the team who will be checking your documents, who will be evaluating. So if you have questions about eligibility, for example, this is the best place. And also, I encourage you to go on YouTube, where we have several materials that are saved from the past edition, but it remains relevant.
especially tutorial videos. You will have short videos explaining the role of the international partner or the eligibility criteria. All those details are there to help you. Then, what is the good project? Well, there's no secret. It's a preparation. I would say the first thing is that the good project should be personal one. So the starting point is that you need to identify your needs, because it may look too simple when you propose what you would like to do. But this is where the tricky part is. You need to know what are your needs, where you would like to go, what your project will be about, why you would like to work on this subject. Because there's no one size fits all. There is no project that you can reuse from inspiration from someone else and then just use it. So you need to be specific. We encourage to use AI tools, mostly to translate, but we know that sometimes people use them. And here it's a tricky part, because all those projects that are prepared with the use of AI, they are alike. So you need, if you use this, it's not forbidden, of course, but think about putting something that is super specific, super personal. It may be that your needs are different. Maybe your project will be about time to create. You need more time, you need to focus, or you are working mostly on audiences because in your countries you have already reached. So from one person to another, the project will be different. Or maybe you would need to have a specific access to specific equipment, recording studio that is missing in your country. Can be something very different. And so think about the evaluators. They are reading every month, they are reading hundreds of applications that all look alike. So how to be personal? I would say now we have added a new feature. You can add the title of your project. So be creative. Think about something that is catchy. Maybe this is the part that would convince an evaluator a bit more. Think about how to grab their attention. Okay, this is a European project, but you don't need to use European jargon. You don't need to speak about European policy. We know that sometimes there are consultancies giving this kind of advices. Do not listen to them. This is your project. It has to stay really personal. And this is important that it's how to put it, that you do not repeat yourself. You will have 5 points. I will speak soon about those, where that will be evaluated. Actually, it's where you should put your focus on, but do not repeat yourself. Think about this. Print, if needed, print the documents before. Look at the application. We have put the application template on the web page. I think Petra will put the link, or it's already there. You can see what would be asked. First, you think about, then try to rearrange. The text is not very long. I think the maximum you can put is 1,000 characters per question, but try to be as detailed, as precise as possible. I think you know that we will not evaluate the artistic part of your project. So what you should focus on is the preparation and is the relevance. So you will need to explain us, to convince us. I say us, but there is, of course, professional evaluators, and then there is a jury. In those 5 or 6 open fields. The first one is role of your international partner. So please have in mind that international partner is not just a bureaucratic criteria that you put the name and boom, it's done. Explain how you are going to work with this partner, what this partner would bring to your project. Maybe there will be kind of future collaboration foreseen. Maybe it's a first step to prepare a bigger project, a long-term project. Put all those information. This is very important. And also what would be
in practice, even if sometimes it sounds a bit too technical, but put what would be your exchanges about, what this person would bring to your project. Will you have meetings? Would you learn from this person? Would this person introduce you to his networks? Those specific questions are all interesting for the evaluators. So role of the international partner is not evaluated, but it's a very important part of the preparation. Then project description. It's one of the important aspects. So you will speak about why you are doing this project. This is exactly about your motivation, not about importance for the European policy, but for you. Why you are doing this project, what you would like to achieve, what this project would bring to your life, to your professional life, to your personal development. Then relevance of the mobility, and this is the part that is highly you can have up to 5 points out of 20. So this is one of the parts that you can take a lot. Explain us why you need to go, why you need to travel. Maybe some parts of this project could be done online. Maybe some exchanges you could maybe do via other means. So be specific again, why you go there. There is a library. You would like to sit in this library working on those archives. This is the only place when you can have access. There's this studio when there is a sound manager that is unique in the Creative Europe countries. I was about to say it in the EU, but it's much broader, as you know, that you would like to work with. Add as much details, as much elements as possible, because you have to think that the evaluators are not in your mind. Maybe there is something that's obvious for you, but sometimes we read your descriptions and they are not detailed enough. We don't know exactly why and what for. So try to add as many elements as possible. And then organization and preparation. This is another point that is evaluated up to 5 points. And again, it sounds basic, but if you have done some preparatory work before, if you had some exchanges already, speak about this. Explain us. Maybe you have met this partner in another project, and then you decided that you would like to continue collaboration, and then there were some preparatory meetings scheduled already before, or you have this mobility is meant to be a part of the bigger project that is meant to last 3 years. For 3 years, put all those elements. Explain what you have done. If there were some exchanges with local organizations, this can be also relevant. Then another point that is very important and often not taken seriously by the applicants is the expected longer-term outcome. What is important about the mobility in Culture Moves Europe is that it brings something to your life, professional or private, of course. Or personal development. So we would like that this mobility is not just one go, you go and you come back and nothing happens. Think what you would like to achieve with this. Again, for your partners, maybe some new partnerships, maybe reaching out new audiences, or maybe you would like to learn some super specific skills. Describe it, speak about this. Even if it's something that you just think or you hope, this is also expected, is expected. We don't know what will happen. And even if in the end there's a fiasco, this was your motivation. So, and the last point that will be evaluated, though it's like the tiny point, but still 2 additional points you can get for sustainability aspects of your project. So, of course, green travel is one of those aspects, but not only.
think about reusing some materials if you are producing something, creating, or maybe it's your subject that is already touching sustainability. Think about, describe, add as many elements. This is the same advice for all the questions because they will be evaluated. And of course, if they read this, they need some catchy elements, some specific elements, because we cannot, how to say, if there are hundreds similar applications, you need to be the one that they will say, oh, this is interesting. Oh, this is something. And on sustainability aspects, I'm not sure if it was mentioned, but you can find on our webpage, there were also checklists. There is a document how to do a green mobility project that can be also useful for you. Now, how to increase your chances again, it's to work on the two documents that are very important you will be uploading to your application. One is portfolio. So first thing, it has to be visually appealing, but understandable. They do not have time when evaluating, so it has to go fast. Within 8 weeks, you will have a reply. So try to be as catchy as possible. Show what you are doing. It doesn't have to be a huge portfolio because, of course, some of you are emerging artists. Maybe you do not have such extensive portfolio, so such an extensive collaboration so far, but try to be visually appealing and give some examples of the projects, even if those are just planned projects, or it can be some drawings, it can be some picture from events that you're preparing, or some performances. Also think about if you're performing arts or musician, you can add a link to a video. This can be also convincing for the evaluators. And the other part of the important document is the letter of invitation from international partner. There are several elements that has to be there. You can check this in the call document, but it's also important that this letter shows commitment of the international partner. So it's not purely administrative requirement. I forgot one important point, because I guess within there will be several applications that are coming from the groups. And this is something we often see, that since there is one person uploading application on behalf of the group, sometimes, too often, I would say, there's a tendency to speaking in one voice, just the perspective of the applicant is presented, while it's super important that you explain the role of every single person in the group to somehow valorize their participation, because the group, if you are up to 5, there is importance of every single person in this group. We've seen that in the application description, the names of people from the group are even not mentioned. Think about it. They have a role to play, and this should be crystal clear in the application. And also, it has to be mentioned in the invitation letter from the international partner, because if it's a group project, he's supposed to work with the whole group. Then, so this is how to prepare a good application. There are no secrets. It's just hard work. Even though the application itself is very simple, but it has to be really prepared because the competition is high. And now, how to increase your chances? So I will have 3 tips actually. First one would be apply early. Our calls are open for 6 to 7 months every year, and the first months are the easiest one to get a grant. This is a simply human nature. We all have this tendency to wait until the last moment, the last day, the last weeks, and then the statistics will play against you. I can tell you that I'm looking at my notes from the first edition. In the first deadline, the success rate was 60%.
So more than half of the applicants, they got the grant. While if you wait until the last 2 months, let's say, it really decreases. In the first call, it was 15% of success rate. So it becomes highly competitive in the last moment. Do not wait. If your project is ready, try to mobilize yourself, apply. I would say until the first 3-4 months, it's still feasible. Then there is this trick that is fully transparent. You will find the information also in the call about the duration. So we always say choose your duration wisely. Sometimes you have a tendency to ask for a maximum duration, and it's not a good strategy. So first thing, once you have your project, the idea of your project in mind, think, okay, I would need 60 days to put this project in place. Is it really 60 days? Maybe it's less. If it's 60, then you apply for 60. It's the longest, but we have quota. In the call document, you will sign the exact numbers. So because of the budgetary constraints, we can finance up to 68% of the short duration projects, then 20% of the medium duration projects, and 12% of long term. So if you still have your long-term duration, it's 12%. Then the competition may be higher. And think, long duration is just an example. It works for all the categories. Long duration is 40, 60 days. If you thought maybe it's 40 days that I need, but if you decrease your projects to 39, you automatically fall into other category when your chances increase. So this is where we are saying, think about your duration. If you need 24 days, but in the end, 21 can do the job, then you increase really your chances very high, because then in the short-term duration, 68% of the project will be short. So think about this. This is fully transparent. Check this element in the call and just make your simulation. Calculate wisely based on your estimation. Then, if you were not successful in the first, because of course some of you will not be successful, then if your project can be implemented in any other moment, of course you are more than welcome to reapply next year. If you got rejected in April or in March, autumn, so directly after the summer, there will be another call. You may reapply, and from the experience, we see that our reapplicants, well, between the successful applicants, reapplicants are many. I think it was around 15%. So many of you who are coming back with a project are coming with a project that is evaluated with much higher score than in the first time application. And you can do two things. First thing, if you got rejected, sometimes it's not because your project was not good. It's just because the others were better. But your project is already high quality. And it's difficult to evaluate because it depends really on who your competitors are. But you can always improve your application. You can add more elements. You can describe better maybe some elements. And we always encourage the applicants to share your project with someone who will read and give you critical feedback. Ask questions, because those who will read, they do not your project. They do not know all the elements. They do not know where it comes from. So it's good to make it read by someone who do not know your project. So one thing is you can improve your application. And the second, you will have more time also to work on the elements, on the preparation of your project. Maybe you will get a little bit more mature, and then you will, because you had more time to think about, you will be able to develop it better. So the project itself will be also more successful for you.
from the feedback from the successful this time grantees, we've learned that many of them, they said, if I had more time, I would better prepare collaboration with my international partner. I would schedule more exchanges to make it really meaningful, so that this mobility becomes an exchange, not only working alone and from time to time meeting my partner. Those are, I would say, the main elements. And I would also, I don't know if this is the case of the Czech Republic, but I know that in some countries there are consultancies offering support to the applicants. Do not. You don't need to spend your money on the consultancies, on the external consultant that would help you. This is something that is really personal. You can do it easily. It's not this kind of European projects that you really need support. If you need support or clarify things, then you have all the desk that are very knowledgeable about the project, or if this is some specific question of eligibility, or you can reach out to the desk and then we will liaise, or directly to the team from the Goethe Institute, who is doing this technical assistance for us. And of course, we can only encourage you to apply more and more often. Thanks. And I stay for questions, if any, right? Thanks. Thank you very much, Gosha, for your in-depth and very valuable presentation. We got one question, if I see it correctly, especially for you. The question is, in the case that I have already received a grant, what are my chances to get another one? The chances are the same because you are starting from the new call. You can be granted once per call. So there is no, it's not because you have got already a grant from Cultural Moves Europe that you'd be less eligible, I would say. It's exactly the same chances. Maybe Thank you very much. And I think that's it for you, because the other questions I see in the chat are questions that I can easily answer. And there is another question, maybe the last one. Mm-hmm. Is it possible to apply with an individual project and then as a member of a group in another one? No. Both would fall ineligible. Have to select or individual program or a group or individual project or group project. Yeah. Sorry, is it possible that if you, let's say, submit in next month with one project and it gets rejected, is there a chance that I can apply with another project in this season too, or no? No. Okay, thank you. Then your application will be rejected at the eligibility check already. Okay, thanks. But you can reapply as from next autumn. And if I understand it correctly, the international partner, you have to really agree with them beforehand, right? Yes, absolutely. This is this important part of the preparation well in advance. Yeah. Yes. And I saw that you mentioned some videos from past editions that are still relevant. Where can I find them? On YouTube, you go on Cultural Moves Europe YouTube or social media. We have Linktree, and then you will find all the links. Yes, thank you very much. And I saw on Facebook that there was like a question time, but there are no more dates. Yes. Will there be any? Yes. Every Friday at 11. Oh, so it's if you go, because it was suspended during the summer when we were not open call, but I think it was last Friday was the second one already. Yes. Yes. So if there will be any more, that was my question. Yes.
Yes. Okay. Thank you very much. Welcome. Tak pokud nemáte už další otázky na Gošu, tak se s ní rozloučíme a budeme pokračovat v našem dalším programu. So Gosha, thank you very much for joining us. Thank you, Vic. Thank you all. Enjoy your Monday. Bye bye. Thanks, bye. A my se podíváme na dotazy, než se dostaneme k Kristýniné prezentaci, tak bych se podíval na dotazy. Petro, pokud by si je přečetla, byl bych rád. Ano, máme tady jeden dotaz, dokdy v roce 2027 poběží program. Program v podstatě poběží do konce roku, to znamená, když předpokládáme, že uzávěrka bude opět 30. dubna, vy počítáte s tím, že výsledky budou vám oznámeny někdy 2 měsíce po konci té uzávěrky, to znamená, že máte vlastně čas do konce roku, abyste váš projekt realizovali, protože projekt musí být realizován do 6 měsíců od podpisu smlouvy. Pak máme tady ještě také dotaz, jestli je možné někde najít projekty, které byly podpořeny. Tak bohužel kompletní přehled zatím nikde není. Můžete se podívat, jak už bylo řečeno, na ty konkrétní sociální sítě nebo v případě YouTube, kde jsou krátká videa s vybranými úspěšnými žadateli, ale od letošní výzvy, to znamená od letošní, vlastně všechny ty výzvy, které budou následovat, jsou 3 výzvy, tak budou postupně nahrávány úspěšné projekty, respektive všechny projekty, kterým byl udělen grant do databáze Kreativní Evropy, která je online, databáze podpořených projektů z Kreativní Evropy a tam budou postupně nahrávány i Culture Moves Europe projekty. Ano, máme tady ještě poměrně dost dotazů, tak myslím, že takhle nahlas asi nezodpovíme všechny. Možná teď nějaký vyberu. Je tady například dotaz, jestli je možnost, aby byla mobilita vzájemná, tedy že nejdříve se vycestuje do jiné země a potom z té druhé země se zase partner vrací sem, tak... To možné není, ale můžete to vyřešit tak, že vy si požádáte jako individuální žadatel o tento grant, ale organizace třeba vaše potom si může požádat o grant pro takzvané hostující organizace, pokud působíte v nějaké organizaci, a můžete si ty konkrétní osoby pozvat k vám. Ale upozorňuji, že ta výzva pro hostitelské organizace, já jsem ji tam zmínil v těch slajdech, možná trošku nešťastně a ty věci jsem zkomplikoval nebo zamotal, ale ta výzva pro hostitelské organizace bude otevřená až v prosinci. Není to tato výzva. Tato výzva je Individual Mobility, ta druhá pro hostitelské organizace se jmenuje Residency Hosts. Ta bude otevřená až v prosinci. Je tady poté dotaz, pokud se hlásím s projektem přípravy divadelní inscenace a podmínka je, že projekt má být ukončen do 6 měsíců, znamená to, že premiéra musí být do 6 měsíců od výjezdu. Tak možná, jestli to můžeme... Tak, je tady ještě si dovolím poslední otázku a potom už se dostaneme ke Kristýně. Nevím, jestli úplně přesně přeložím z angličtiny, protože přesně ji nerozumím tomu znění, ale pokusím se ji přeformulovat. Pokud bych chtěla zahájit můj projekt v srpnu, kdy je nejlepší čas pro podání žádosti.
Určitě nenechávejte, i když by to časově vycházelo, podání žádosti na duben, jak už bylo řečeno, ani na březen. Vy ji zkuste podat co nejdříve, pokud už máte ty informace, tak abyste ji mohla podat. Takže určitě můžete ji podat klidně v lednu, můžete ji podat v únoru, ale můžete ji podat i dnes v listopadu s tím, že začnete až v srpnu. Tak. Tolik dotazům prozatím a já poprosím tedy Kristýnu, aby se podělila o své zkušenosti ze svého pobytu v Portugalsku. Děkuji. Pardon, trošku mi to trvalo, než jsem zjistila, jak si zapnout mikrofon. Dobrý den všem. Já bych chtěla na úvod říci, že ta žádost je není snadná, ale zároveň to není nic tak strašného. Myslím si, že existují granty, které jsou velmi obsáhlé a toto není ten případ. Možná se třeba budu někdy opakovat s tím, co říkala Goša. Možná to není úplně špatné to i zopakovat v češtině, ale vlastně to, co asi je teda důležité říct, je to si to dobře naplánovat. A už tady bylo zopakováno, čím dříve podat, tím asi větší šance. Nicméně já jsem to samozřejmě nezvládla, podala jsem to jako na tu poslední chvíli a přesto jsem tedy, mi to vyšlo. A každopádně, ale to plánování určitě dopředu je důležité a je třeba, myslím, že docela dobré se zkusit podívat na ten formulář, jak vypadá, co přesně vlastně po vás chtějí a nějak se přesně nad tím začít co nejdřív zamýšlet. Udělat si představu, co přesně od té cesty očekáváte, ujasnit si právě ty cíle vaší cesty, které musíte vybrat 2, takže buď je to nějaké vytvoření uměleckého díla a podobně, nebudu tohle to už asi opakovat nebudu. V mém případě to byl pobyt v Portugalsku, tedy konkrétně k tomu mému projektu a já jsem vlastně měla tu prioritu to create, takže vytvoření uměleckého díla a také to learn, tedy něco nového se naučit prostřednictvím spolupráce s někým konkrétním. Takže ten můj partner nebyla žádná organizace, ale byl to konkrétní člověk, který nějaký místní, lokální hudebník, který vlastně má i nějaké docela dobré jméno na poli tady hudby té portugalské scény, což určitě byla nějaká určitá výhoda. Měla jsem výhodu v tom, že vlastně já se portugalskem zabývám, jezdím sem už docela dlouho, takže mám nějaké vazby už tady vytvořené, takže jsem přesně věděla, s kým chci ten projekt dělat, takže to jenom asi možná je dobré si taky nechat ten čas na to, popřemýšlet, s kým ten projekt chcete dělat, nebo kdo má být ta organizace a to může vlastně také chvíli trvat, než se k tomu třeba člověku dostanete. Takže to pro mě bylo možná jednodušší, že vlastně jsem měla už jako úplně konkrétní představu, s kým, kdo má být ten partner a navíc mě s ním pojí nějaká vazba i přátelská, takže jsem věděla, že toto vyjde, ale s čím jsem trochu nepočítala, bylo to, že já vlastně jsem s ním, to byl skladatel a pianista, jsem s ním řešila potenciál estetické otázky tradiční portugalské hudby, byly to takové hodiny víceméně kompozice a nepočítala jsem s tím, že potřebuju prostor, kde bych zkoušela, kde bych vlastně tedy komponovala takže to byla jedna věc, které musíte trošku asi tušit, do které země jedete. A když jedete do Portugalska, tak možná je dobrý si uvědomit, že byrokratické procesy v Portugalsku zkrátka trvají. Takže já jsem, když se nejedná o nějaký alternativní prostor, tak já jsem vlastně i vzhledem k tomu udržitelnému aspektu, ke kterému se vlastně přihlíží v té žádosti, tak jsem se snažila najít prostor, který je v nějakém okolí, kde bydlím,
a kam se můžu dostat na kole nebo kam můžu dojít pěšky. Takže jsem hledala mezi různými kulturními centry nebo zuškami a vlastně buď mi neodpovídal, nebo tam byl řetězec nějakého procesu byrokratického, kdy mě někdo odkazoval na někoho, kdo je ten zodpovědnější a ten další zodpovědnější, takže to trvalo vlastně měsíc. Takže to bylo docela naknap potom v tu chvíli, než jsem získala ten prostor. Tak asi si nechat tento čas. Co možná je docela dobré říci, je, že vy vlastně nemůžete měnit délku toho pobytu, ale zároveň mi můžete přijet do toho místa, kde budete ten projekt implementovat. Můžete přijet 15 dní předtím, než tam skutečně začnete s tím projektem. Takže to je vlastně docela fajn si dát ten čas na to třeba se v tom prostředí trochu rozkoukat, aby ve chvíli, kdy už začne, jako pojede ten projekt, abyste už neřešili třeba praktikálie různé, tak to mi přišlo vlastně docela dobré. A zároveň máte 15 dní ještě po tom projektu, kdy vlastně můžete zůstávat v tom místě. Takže pro mě, protože to bylo vlastně, jak už tady bylo zmíněné, že je také dobré kalkulovat s tím, na jak dlouho požádáte a čím jako požádáte na kratší dobu, tak tím máte vlastně ty procenta jsou strašně, je to opravdu obrovský rozdíl, takže máte, já nevím, 70% šanci získat grant na 7 nebo 14denní projekt, ale na ten měsíční už je to třeba 20, jo, teď přesně nevím ta čísla. Takže to je určitě dobré s tím kalkulovat a teď vlastně já jsem tady zůstávala i 15 dní předtím, i 15 dní poté a vlastně vzhledem k tomu, že ten můj projekt byl takový vlastně docela náročný na nějakou tvůrčí činnost, tak jsem vlastně byla ráda, že třeba zůstávám ještě chvíli v tom prostoru, v té koncentraci a vlastně můžu případně ještě něco dokonzultovat s tím partnerem. Dále jsem měla takový přídavek na děti, takže já jsem měla s dětma, takže to je možná také zajímavá inspirace pro někoho, kdo má rodinu, takže myslím, že se to i zvýšilo docela dost teď ten příspěvek na děti a vlastně v rámci toho vyúčtování to nebylo úplně tak složité, v podstatě jenom přiložíte potom rodný list dítěte a oni vám vlastně automaticky dají ten příspěvek. Tak, co se týče vlastně, to asi říkala Goša taky, že si myslím, že hrozně důležité je, že máte jenom nějakých 1000 znaků na to popsat ty různé body v toho vašeho projektu. Takže je strašně pro mě důležitý důraz na takový ten velmi konkrétnost a jasnost. Takže třeba, kdybych měla mluvit za sebe, tak já jsem věděla, že budu dělat tady s mým partnerem cvičení, nějaké reharmonizaci tradiční hudby a pak to byly 2 konkrétní skladby, které jsme spolu řešili a vznikla jedna na základě lidové hudby portugalské a druhá úplně volná kompozice. Takže myslím, že a těch setkání bylo 5, takže myslím, že je jako dobré to mít co úplně nejkonkrétnější. Co se týče asi potom té fáze toho, když člověk tedy získá ten grant, tak dostává ty peníze, než odjedete nějakých 75% a pak po odevzdání té závěrečné zprávy zbytek. Co ještě možná také, nevím, jestli úplně zaznělo, ve chvíli, kdy se nějakým způsobem prezentujete na sociálních sítích nebo máte koncerty nebo v případě jiných uměleckých činností, máte představení a podobně, tak vlastně všude musíte komunikovat to, že to je podpořeno právě tímto programem, buď se dává logo, takový disclaimer nebo různé hashtagy, tak to asi je dobré vlastně si tohle trošku prostudovat, ale když to získáte, ten grant, tak
můžete komunikovat vlastně docela snadno vlastně přes portál GT Institutu s tím týmem, který komunikuje velmi rychle a vlastně velmi málo kdy mi odpověděl stejný člověk, takže oni asi mají docela velký tým, aby právě odbavovali ty odpovědi rychle a dostanete takovou příručku, ve které také všechno je popsané, jak máte právě třeba komunikovat konkrétně tu podporu. Co se týče ještě toho vyúčtování, tak mi to vlastně přišlo docela svobodné. Dokládáte letenku nebo vlakovou jízdenku a podobně. Také je doklad o ubytování, což nemusí být úplně faktura. Já jsem třeba bydlela u známých, kteří mi pronajímali byt a vlastně stačí jenom dopis, kde oni vám ho podepíšou, že jsem bydlela od té doby do té doby s dětmi, nebo že vlastně můžu zůstat i v Čechách, ale takže to je vlastně také docela jako vlastně není to stres, zkrátka to vyúčtování, co si myslím, že je docela taky důležitá informace. A pak musíte to vyúčtování probíhá tak, že si schováváte účty třeba z obchodů nebo z restaurací, z kavárny a nemusí to být každý den, může to být prostě někdy v průběhu té doby, co vlastně je ten váš projekt a pak to jenom naskenujete a odešlete. Takže tam není nemusíte vytvářet žádné tabulky, takže v tomhle tom jako mi přijde vlastně to hrozně fajn, že tam není žádný velký stres s tím vyúčtování a jako nějaký důkaz toho, že jste to podnikli, oni chtějí po vás fotky a asi 5 fotografií, můžete jich přiložit, kolik chcete, nebo můžete přiložit videa, co uznáte za vhodné. No, tak asi možná na závěr bych jenom řekla, že pro mě to bylo vlastně jako velká motivace, to, že jsem ten grant dostala, protože jsem byla opravdu těsně po mateřské a tak jsem trošku měla tenhle plán v hlavě, ale nějak mě to prostě zkrátka donutilo si strukturovat a přesně naplánovat to, co chci a vlastně mě to přimělo k té akci a byla to, že jsem to dostala, tak to byla obrovská motivace vlastně se trošku jako vracet pomalu zase k té umělecké činnosti. Děkuju, Kristýně. Náš čas pomalu vypršel. Pakliže máte nějaký dotaz na Kristýnu, tak ho prosím položte teď. Vypadá to, že nemáte. Já jsem se některé ty dotazy, které jste položili, pokusil odpovědět v chatu. Spoustu z vás jsem stihl Pardon, ještě poslední dotaz, ale ten jsme, myslím, zodpověděli ústně, možná ho návštěvník neslyšel, tak já ho přečtu. Pokud se hlásím s projektem přípravy divadelní inscenace a podmínka je, že projekt má být ukončen do 6 měsíců, znamená to, že premiéra musí být do 6 měsíců od výjezdu. Ano, je to tak už to jednou zaznělo, ještě píšu odpověď pro jistotu do chatu. Tak, přibyl poslední dotaz. Jakou motivaci má International Partner, hostitelská organizace? No, to záleží na té hostitelské organizace, na tom vašem partnerovi samozřejmě. Nemusí ji mít žádnou, to je špatně samozřejmě. V ideálním případě měl by mít nějakou motivaci. Mohu k tomu něco říct? Ano, Takže byl taky vlastně jeden z těch dotazů na jednom z těch webinářů, vlastně
přerozdělovat pak ty peníze, jo? Že vlastně přesně ten partner, když to třeba není úplně nějaký váš kamarád, tak proč vlastně má vám pomáhat, jo? Je to, záleží, jo? Může to být prostě ta podpora, že mu to dává smysl a tudíž za to třeba úplně konkrétně nic nechce, ale vlastně už nikdo jakoby nekontroluje, nebo je to úplně čistě na vás, jestli vy se s tím partnerem domluvíte, že třeba mu něco z toho, co vlastně vy dostáváte na ten projekt, jestli mu něco z toho dáte. Jasně, super. A souvisí to nějak s tím, že od prosince oni můžou být jako hostitelská organizace a mít z toho ještě něco navíc? Ta hostitelská organizace, to je grant, který bude vyhlášen, ta výzva bude vyhlášena až v prosinci. A v případě těch hostitelských organizací, ano, ta hostitelská organizace dostává příspěvek na den a osobu, která k ní přijíždí. Je to tak. Ale v případě těch individuálních žádostí, o kterých se dneska tady bavíme, tak ten váš partner v zahraničí nedostává z grantu nic. Ale lze teda využít, aby on byl hostitelská organizace a jak jel jako individuální mobilita. Ano. Dobře, děkuji. Dobrý den, a můžu se teda zeptat, jenom protože vlastně jsme tu odpověď úplně nedostali, protože u kolegyně, která představovala svůj projekt, tak to byl individuální umělec, ale v případě, že opravdu chceme hostitelskou nebo tu partnerskou organizaci jako instituci nějakou, tak jak je třeba možný motivovat ty organizace, aby do toho šly, protože přesně už narážíme při nějaké komunikaci na to, že vlastně ta jejich motivace, že vlastně co oni z toho budou mít, protože prostě peníze dostat nemají. Je to individuální mobilita, takže tam nemá být motivace penězi. Tak jak je třeba přesvědčit, jestli máte nějaké tipy? Děkuju. Tak děkuju Aně za dotaz. Nemám na to úplně jasnou odpověď, udělejte to a přesvědčíte partnery, tak to asi je jasné. Musíte se dobře zamyslet nad tím, co tam chcete dělat, co děláte. Možná nejenom v rámci toho konkrétního projektu, se kterým tam chcete přijet, ale třeba ty vaše zkušenosti a dovednosti, které máte v jiných oborech nebo v jiných projektech, tak můžou být pro tu danou organizaci nějakým způsobem zajímavé. Ale samozřejmě můžete také narazit na organizaci, která prostě ví strašně moc chcete a potřebujete pro váš projekt, ale oni prostě zájem o vás nemají z nějakých důvodů. Nemají na to třeba nějakou personální kapacitu, aby se tam někdo o vás staral a tak dále a tak podobně. Takže může nastat situace, že je prostě nepřesvědčíte. Mohla by být třeba motivace to, já nevím, třeba jim zkusit nabídnout nějaký reciproční kontakt, třeba naopak v Čechách, nebo to už není úplně jako správný bod do této debaty, to už zase... Já myslím, že to je správný bod. Zkoušejte cokoliv. Dělejte příkusy, pokud uznáte za vhodné, abyste tu druhou stranu přesvědčili. Pokud je to opravdu organizace, která třeba v dané lokalitě, kam vy potřebujete jet, chcete jet a jiná organizace tam není, tak samozřejmě nějakým způsobem takhle s ní musíte pracovat. Ale jinak bych samozřejmě doporučoval, abyste si našli partnera aktivního a který je otevřený a který s vámi spolupracovat chce. Není úplně dobré mít, a to se bavíme o Culture Moves, ale i o jakýmkoliv jiném projektu, není dobré mít partnera, kterého musíte k něčemu přesvědčovat a vlastně jako do něčeho pořád ho strkat a dokopávat. Může to potom mít špatné následky. Takže primární rada je určitě najděte si partnera, který s vámi spolupracovat chce. Já se omlouvám, pokud máte ještě nějaké další dotazy, prosím, ozvěte se mi.
myslím si asi, pardon, teďka budu mluvit za Kristýnu, ale i Kristýna je asi ochotná být k dispozici, pokud by někdo ještě se chtěl na něco zeptat po webináři. Pište, volejte, navštivte nás, ale pro teď už se rozloučíme, protože jsme skoro o 10 minut přetáhli. Já ještě jenom doplním, že se pokusíme ty dotazy zodpovědět také formou vlastně textu v informacích o výzvě na našem webu. Uděláme tam nějaké shrnutí, jakoby řekněme takové Q&A, takže můžete se vlastně i, tak jako jste se přihlásili na našem webu na webinář, tak se tam prokliknout do výzvy a pokusíme se tam ty informace ještě shrnout, odpovědět ty vaše dotazy co nejlépe. Děkuju ještě jednou Kristýně, děkuju Petře, děkuju vám, že jste si našli čas a že jste nám ho věnovali a opakuju po třetí, jsme tady k dispozici pro vaše nějaké dotazy v budoucnosti týkající se třeba žádostí. Držím vám palce a určitě se nebojte zkusit o grant požádat. Mějte se pěkně, hezký den.